Tak ono se to málo ví, ale když člověk dá gol, tak je ve strašné euforii a adrenalinu, tak já si většinu nebo 90% svých gólů vůbec nepamatuju, takže já ani teď úplně nemůžu říct, co se tam dělo. Já, kdybych to neviděl milionkrát na YouTube, tak se nám nedokážu říct, kde to člověk začal. Já jsem prostě se nepovedl, co to se člověk povede třeba jednou za 50 na tréninku a povedl jsem to zápase, byl jako úžasný, ale nevím, jak mi to napadlo, prostě nějaká, mělo se to stát.